pátek 7. června patřil ve Žďáru už po čtvrté běhu naděje, který pořádá jednota Orel ve spolupráci s druhou základní školou. Nezávodní charitativní akce pro podporu boje s rakovinou se letos aktivně zúčastnilo 243 lidí a vybralo se 11 199 korun. Peníze rozděluje grantová komise České onkologické společnosti. Letošní ročník mírně komplikovala stavba Klafarského mostu, která kříží trasu běhu. Trasa se změnila, dneska ráno tam ještě byla rozkopaná a takový příkop, takže ale nakonec všechno dobře dopadlo, stavebníci nám vyšli vstříc, proběhneme částečně staveništěm, máme tam organizátory, vynechali jsme letos inliny, takže běžíme, jezdíme na kole a chodíme. Počasí nakonec navzdory předpovědím přálo a pěkné slunečné odpoledne si užili lidé všech věkových kategorií. V doprovodném programu zahrála živě kapela 3 Mimo, street a breakdance předvedl Buddy Rockers a pro děti byly přichystány mimo jiné skákací hrady nebo trampolína.